Tady dělá to oběma, ne? Dělat vůbec. Je tak návykový to, co jsi chtěl. Je na sebe hrdej, že to dá. Já si vůbec, tak mám rada. Rýdu. Je uznanej? Ani za hovno. Já bych dělal novej jako rozhodčí. Dej si novej. Dej si nové. Tak dobře. Budu se přihlasovat. Tvůj oponent se zlobí, že to nebylo čistě. Čtyři vole. No. Tady máme divátko, takže se snažte. Ježíš Maria. Viděli jste ten várek? Ne, já pak jako ho musím ocenit, protože mě várek vůbec nejde. No, tak ho ocenit, co? Hele, jsi na to úplně stejně jako já. Já vím, no. Dobrá game.